Zdravíčko lidi, jak můžete slyšet, je to trošku živější, dneska tady, budu dělat reklamu na Fernet, to nemusíš, já jsem docela vidět, jo. Máme tady reklamu na Fernet, už to Citrus, dneska bohužel se ten stream asi nedočkáte, bohužel, sorry, ale čarodejnice, slavíme čarodejnice, hoši, takže to dneska bude trošku na díl, než jsem čekal, točím se takhle na vejšku, nenapadlo mě dát ani telefon takhle, takže sorry, budete to mít na vejšku jak idioti, každopádně dneska slavíme, užijte si čarodky, vyserte se na nějaký stream, ty vole, jestli sedíte doma u počítačů, volá čekáte na nějaký debilní stream, dneska jsou čarodejnice, takže si nakupte Fernet Stock Citrus. Na vaše zdraví. A sorry hoši, dneska na to jebeme. Uvidíme se zítra. Zítra máme celý den volno. Začneme nějak včas, kolem 8 třeba, tak nějak nechci slibovat čas. Každopádně uvidíme se zítra hodně brzo, takže vám ještě jednou přeju krásný čarodějnice. Napiju se tady na vaše zdraví. Jak můžete slyšet, trošku to tu žije. Já tady pošlu pití dál. Takže lidi, těším se na vás zítra. Čeká nás finální Last of Us, už tam máme, předávám mám to zpátky. Čeká nás už tak hoďka, maximálně 2 hoďky. Last of Us, máme základní hru za sebou. Další den nás čeká datadisk Behind a budeme všichni u toho. Dneska se na vás bohužel musím vysrat, protože jsou čarodějnice hoši, takže to vydržte beze mě a my se uvidíme brzo. Jak můžete vidět, tady je velká kalba hoši, takže těším se na vás a čego.